Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u siderického kompasu na měsíc říjen. Teď jsem musel zapřemýšlet, protože připravuju tyhle siderické kompasy o něco dřív než obvykle, protože mě čeká taková milá povinnost v září. O té třeba někdy ve čtvrtečním dopisu. Pokud neodebíráte čtvrteční dopisy, tak šup na moje webové stránky a tam to uvidíte v menu, čtvrteční dopis, vyplňte, zaškrtněte a můžete je dostávat taky. Tak, ale siderický kompas a nás tento měsíc někam zavede a kam, to nám poví andělé hvězdného Avalonu. Ty nám dají téma pro společné, pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Ten má 13 znamení, je tam navíc hadonož a samozřejmě vy si můžete spočítat v kalkulátoru, jaké znamení jste, pokud nevíte, stačí tam zadat jméno, datum narození, místo narození a ono vám to vygeneruje a ten zvěrokruh, kde už uvidíte, kde vám stojí slunce, to je to kolečko s tečkou, anebo měsíc pro měsíční siderická čtení, což bude zase příště, a prostě jenom najdete měsíček. No a hadonož, jako znamení, je tam takové účko a je takhle s vlnovkou. Tak to jenom, že mi chodí to takhle pěkně říct. A teď už se podíváme, co tu pro vás mám. Vafahel. A já jsem si to myslel, přátelé, protože jsem ho nejdřív zalídnul na spodku balíčko, říkám, že by. Vafahel. Já ho prostě miluju. Vafahiel, to je skromnost a úsilí a říká, přestaň žít v extrémech, postupuj uzemněný, buď jednoduchý, dýchej, uváděj se do středové polohy, napětí předznamenává úspěch, buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš, vytrvej, bezúhonost, nový začátek. Ten Vafahiel říká, přestaň žít v extrémech. On totiž trošku předpokládá, že naše situace není úplně jednoduchá a že nás vlastně takhle od sebe trhají nějaké protichůdné síly a my jsme v těch protichůdných silách nějakým způsobem dobrovolně. A on říká, přestaň v nich žít, nech ty síly, aby se nějakým způsobem spojily uvnitř tebe. Postupuj uzemněný, což je tedy jediná moje starost v tu chvíli. Já mám postupovat uzemněný, co znamená, budu se vracet do přítomného okamžiku, budu svoje energie stahovat do země, každý krok, který budu třeba dělat, budu dělat vědomě, pokud mi to půjde, budu se udržovat v kontaktu s matkou zemí, můžu být v tom pomalejší, nemusím být tak uspěchaný, nemusím lítat cikcak jako nějaká šipka. A dál říká, buď jednoduchý, v té uzemněnosti buď jednoduchý, nekalkuluj, nesnaž se to všechno vymyslet, nepřemýšlej dokola, nebuď tolik extrovertní víceméně, stáhni se do sebe, do svého vnitřního ticha a zůstaň jenom sám v sobě a nech zářit svoje světlo tak nějak jednoduše. Mně chodí po tím, buď jednoduchý, nestrhávat na sebe pozornost. Jo, znáte to, někdy potřebujete udělat nějaký vtípek, abyste na sebe měli pozornost, tím získáte trochu životní energie, že jo, vám se hned rozzáří oči, hned jste jako čertíci z krabičky a jakmile tu pozornost druhého ztratíte, tak, tak vám ta energie opadne. A teď, jako kdybyste si tu energii měli dovolit, jako kdybyste se měli naučit žít sami se sebou. Tedy buď jednoduchý, dýchej, dýcháním přivádím pránu do svého těla a oživuji, takže se snažím tu energii získat nějakým jiným způsobem. Uváděj se do středové polohy, takže když se ty energie takhle srazej, tak vlastně se to ještě celý třepe a já v té uzemněnosti a v té jednoduchosti se snažím o spojení s chrámem svého srdce. U žen mi chodí i s dělohou a u mužů a s 13. komnatou. Nebo s královskou komnatou, jak chcete. A napětí předznamenává úspěch. Jaký úspěch, když se o nic nesnažím, když o nic neusiluju? Je to úspěch v nějaké rovině, kterému nemusím rozumět a nemusím o něm vědět. Úspěchem třeba bude to vnitřní sklidnění. Nicméně to napětí,
to, že se ty energie ještě takhle třesou, to, že cítím napětí, tak to není znakem nějaké vnitřní rozporuplnosti, ale je to znakem toho, že cítím, že se moje realita bude ohýbat a bude se ohýbat ku úspěchu. Buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš. Zase nás to vede do toho tady a teď, nevymýšlej nic novýho. Neměj přehnaný nároky na druhý, aby něco vylepšili, aby něco dokázali. Ne, buď skromný. Buď skromný ve svých požadavcích, buď skromný v jídle, buď skromný v tom, co děláš. Věnuj úsilí tomu, co děláš. Zaměř se na to, co už děláš a nevymýšlej nové varianty a odnože a jenom pokračuj po své línii, vytrvale. Ať je to těžké nebo lehké, i v tíze, i v lehkosti, vytrvej v tom, co děláš. Vytrvej. Nepřestávej v té činnosti. Nepřestávej v tom harmonogramu, který máš stanovený. Bezúhonnost je to, o co se máš postarat. Tedy, aby tvůj záměr byl čistý. Aby v tom nebyly nějaký egohrátky, aby v tom nebyl nějaký kalkul. Jo, tak když udělám tohle, tak ona mi na oplátku tohle. A když bych tadyhle šel, tak možná, že bych... Ne. Prostě se uvolním a když budu cítit, že tamhle mám pomoc, tak tam půjdu pomoct a nebudu tam počítat s nějakou odměnou. Prosím vás, to neznamená, že nebudeme chodit do práce zadarmo, ale tohle to mi přijde jako... takový varovný majáček, aby moje energie nebyla prokalkulovaná do extrému, ale abych dokázal věci dělat s lehkostí, s radostí a protože cítím, že je chci udělat a nečekal za to nějakou vděčnost nebo odměnu, protože můj cíl je dělat ty věci, protože já to cítím, že je chci dělat. Znáte to? Někdy někdo něco udělá, a pak tomu člověku jednou řeknete ne a on se na vás naštve a 14 dní s váma nemluví a za měsíc vám teda řekne čau, když vás potká. Protože ho tak urazilo, že jste mu řekli třeba ne, protože jste to necítili. A je vidět, že na jeho straně byl nějaký kalkul. Že kalkuloval s tím, že když něco udělá, že mu to přinese nějaký výsledek, že tím něco získá. A naopak, samozřejmě to může fungovat i takhle z vaší strany. Možná do něčeho jdete a říkáte si, no, tím, že tam půjdu, tak mu dám vydělat. A pak vlastně zjistíte, že ten druhý člověk to vezme úplně samozřejmě a vy tam zůstanete stát jenom s otevřenou pusou, že tam není ta reakce, kterou jste čekali. A najednou se cítíte podvedení. Ale vlastně jste se podvedli sami sebe, protože jste tam měli nějaký kalkul, jak ten druhý člověk na to zareaguje, co on na to bude říkat. Je to takhle často spojené s dárkama. Dáte někomu dárek a někdo ho prostě jenom vezme, přijme. Jo, řekne díky, ale už tam není žádná oslava toho, že jste mu ten dárek dali, není tam žádná radost navíc. A vy byste měli cítit klid, protože ten dárek jste cítili, že chcete dát. A už je jedno, jak ta druhá strana ten dárek přijme. Nový začátek. Teprve potom přijde nový začátek. Až se vám podaří zůstat v tom přítomném okamžiku, až budete postupovat skromně, bezúhonně, bude tam ta čistota, vytrváte, tak pak přijde nový začátek. Vafahiel, to je poměrně dlouhá cesta, takovou růžovou vatou, takže ten nový začátek není úplně rychlý, není to takové to nastartování ze startovní čáry. Ne, je to jako dlouhá cesta ke startovní čáře. Ten nový začátek je cestou k té startovní čáře a chodíme, že o to víc ho pak někdo z vás docení. Takže vlastně to, co máme všichni společné pro to září, je nějaký pomyslný začátek, ke kterému se vlastně blížíme, ale ještě tam nejsme. No a k tomu nám už potom povědí víc karty, které rozložím. Takže užijte si svůj výklad.
Skopci, já vás vítám u vašeho čtení. Já už si tady míchám karty. Ladím se na vás. No a jsem zvědavý, co všechno karty řeknou. Co máte vědět. A tak. Je vidět, že můžete dát poměrně dost věcí do pohybu v říjnu. A sami o sobě, když se rozhodnete, tak se můžete klidně přestěhovat, můžete si najít novou práci. To všechno sami můžete udělat a nemusíte čekat na nějaké osudové změny nebo osudové zvraty. Pravdou je, že ne všechny změny musíte nutně udělat teď hned. Chodí mi, že taková ta až příliš velká snaha se z něčeho uvolnit, od něčeho oprostit, že teď je na škodu, že v klídku teď můžete o těch věcech snít a pak ty věci udělat, ale že ne honem rychle musíte nutně něco měnit. Je vidět, že o spoustu věcech si děláte iluze. Ty iluze se nemusí týkat nutně vztahů, ale obecně věcí, do kterých chcete jít, že vám vždycky dělá problémy trošičku nahlídnout to zákulisí. Možná proto, že jste rychlí, možná proto, že to neumíte, kdo ví. V každém případě teď se tady zvedá pro vás pomyslný prst, abyste se zastavili a všechno nejprve dobře prozkoumali, všechny možnosti, všechny varianty, co se všechno může stát, všechno zvážit, protože tím se uchráníte před ztrátou energie, která by jinak přišla v tom říjnu. Zakončení jako takové určitých věcí mi chodí spíš ve spojitosti se zahraničím, pokud byste měli nějaké rozjeté plány se zahraničím a třeba se vám nějak dlouhodobě nedařilo, tak už je teď nejvyšší čas to zakončit, protože dál by vám zase přišlo jako ztráta peněz, ztráta energie a chodí mi tam i trošičku zdraví. Pokud nemáte žádné obchody spojené se zahraničím, může se to týkat nějakých rychlých vyjasňování, že není prostě vhodný čas v tom říjnu se snažit něco rychle vyjasnit. To souvisí trošičku i s tím vyselcem tady, kdy jsem říkal, že máte zvolnit v tom odpoutávání. Můžete mít sen, ale nemusíte ještě nic dávat honem do praxe. Je tady vidět snaha, neustálá snaha o výdělek, ať situace přináší to, že budete v práci od nevidím do nevidím, nebo vám přináší to, že budete v práci tamhle někde v jiném městě, že budete dojíždět, že vlastně je vidět, že tady jako hledáte zisky, že za nima směřujete a ne vždycky to musí být úplně jako výhodné ve smyslu, že to je na pohodu, ale v každém případě to zaměření na ty finance tam je a dokážete si odepřít to pohodlí. Když se ptám, co můžete změnit, nebo tak spíš, co chcete změnit, tak je to vaše vlastní postavení, kterého chcete dosáhnout. A vy chcete jít vlastně do nějaký vůdčí pozice, ať už to je v lahůdkářství, nebo je to v bance, to je jedno, ale je tam snaha převzít nějaký větší díl odpovědnosti. Potřebujete uvést trošičku do rovnováhy svůj citový život s tím pracovním životem. Chodí mi tu určitá odstrčenost jednoho z partnerů. A to je podle mě to, že tady vy s tím počítáte, jo? Ale v každém případě karty už naznačují, že je teď ten čas začít ty věci vyrovnávat, že doteďka jste mohli jako akcentovat tu práci, tak teď naopak, neříkám naopak, vlastně vy máte jenom uvést věci do rovnováhy, to znamená trošičku tu pourovnat, aby i ten druhý měl třeba kousek času pro vás, nebo vy pro něj spíš takhle. K dispozici máte pouze to, co vám ten život jako přináší sám o sobě. Mně přijde, že
i při nejlepší snaze vám vlastně jako po řece odplouvají určité možnosti, nástroje, příležitosti, že i kdybyste se chtěli něco podržet, tak vlastně to ve vašem životě nezůstane moc nadlouho. A vy se máte vlastně naučit ty věci využívat okamžitě, jakmile je máte v ruce. No. Až trošičku moc prožíváte stresy. Až trošičku moc prožíváte katastrofický scénáře. Až trošičku moc prožíváte, když se vám nakupí práce. Chodí mi, že vlastně z dlouhodobého hlediska jste s tím poměrně dost konfrontováni, s těmi stresy a s nočními můrami téměř. A vy už byste s tím mohli umět žít tak jako lehce, jako odpoutat se od negativity. Mám za to, že pokud jste ve vztahu, tak partnerka bude dost vám šlapat na paty tenhle měsíc. Nic vám neodpustí. Asi to bude souviset s tím, že tam není vybalancovaný ten čas a ten prostor pro ní s tou vaší prací. Takže to bych tak očekával. A pokud jste sami, tak očekávejte spíš takovou nevlídnost od druhého pohlaví. Nevlídnost. Vás se nedá nic moc očekávat. No. Je tady prostě taková mrzutá doba. I tam vlastně vám svítí ta červená kontrolka nejvíc, jo, že jste vlastně na tom citovém dně v tom vztahu, ať si to uvědomujete nebo ne. Je to hodně ovlivněno financemi. Vy těch finance chcete, vy chcete dosáhnout, ale čím víc se o to snažíte, tak tím víc se jako noří do pozadí ten vztah. Je zajímavé, že z duchovního světa vám tady přichází informace o tom obratu, o vědomé změně ve vašem životě, že se od něčeho odvrátíte. Takže ono to přijde, dřív nebo později. A teď je otázka, jestli vy jste v té rychlosti se toho jako nevzdali, jestli jste to nepřeskočili. Možná proto ty karty tady o tom tak hovoří. No a chodí mi, že je tam potřeba začít říkat víc, co si myslíte. Jako hned, neschovávat si nic na pozdějc. No, ano, potřebujete vyvážit víc svoji energii zábavou. A pod sedmičkou kalichu mi vlastně teď chodí i třeba kino, jít do kina. Zloba, ano, to už my víme, že se na vás tady někdo bude zlobit, to už my víme. Tréma. Možná, že zažíváte i nějakou trému ve vztahu. Nevím, z čeho je, možná, že to vychází z té neukotvenosti finanční. Možná, že partnerka nebo partner tam jsou na zlobení, protože vám poskytují nějaký druh určité ochrany, třeba to, že bydlíte s ním, a nevím, možná tam je nějaká dohoda, vy víte, že tu dohodu nenaplňujete. A teď jako, co s tím, že jo, když se vám nedaří to všechno vybalancovat? Důvěra. No, takže s důvěrou říkejte to, co si myslíte. I když to může být, že se to tomu partnerovi nebo partnerce líbit nebude. Jo, že vlastně cílem není ho teď nějak jako uklidňovat, ne, s důvěrou říkejte věci, jak cítíte, jak je vidíte a jak je máte. Ta druhá strana, partnerka, tady je. Zajímavé je, že tady je ve vztahu k mladšímu partnerovi. Nevím, jestli to je o moc let nebo o málo, ale v každém případě partnerka je tady teď o něco starší a je v pozici té silnější osoby. Muž tady vlastně hledá nějakou inspiraci. A on tu inspiraci hledá, aby vlastně mohl tvořit vztah s tou ženou a aby se mohl stát stejně velkým jako ona. A on hledá tu inspiraci. A ta inspirace není v těch penězích, ale je
v té pozornosti té ženě. A to je ten rozpor, který já tady v těch kartách vnímám, že vlastně skopci na to jdou přes peníze, přes výdělky, přes postavení, ale je to víc vidět, že o nějakém přirozeném sebevědomí, o té přirozenosti v tom vztahu. Dokážu si představit, že partnerka lecos oželí, třeba i nějakou tu zábavu v kině, ale ocení víc projevy lásky a úctu. Tak takhle se vyjevily karty k vám, no a já se budu těšit příští měsíc. Mějte se krásně. Ahoj, tady je Račníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc, moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout, snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná. Takže mnohokrát děkuju. Co to bylo za život? Co to mělo všechno za smysl?